Dneska se tu nic normálně neděje. No, nebo jsem to jak kdyby zaksik, takže jinak. Ahoj lidi, dneska tak hraju Spider-Man 3, jo. Je to 3, abyste všichni věděli. Jo, je to fakt dobrá hra, takže si ho určitě někdy můžete zahrát, třeba Paťa, Vojta, všichni moji kámoši nebo prostě kámošky, jo, takže jmenuje se to teda Spider-Man 3 už jako ne film, ale tedy hra, jak můžete vidět. Je to úplně výborná hra. Teď máte super hrdinové, já už to hraju od zítřka. No, takže hodně se mi tahle hra líbí a porazil jsem, jo, teď musíte bojovat, pomáhat policii. Tak to, já si tedy vybavu jednu bednu a jo, vy to ještě nechápete, jo, co je to, no ale to určitě poznáte, takže já se tedy jdu dát, ne, toto, ne, ani toto ne. Není to tak ne, počkej. Já se jo, to. Ach jo. No, jinak, jak kdyby je to video točení, jak kdyby, no, takže, já tedy jdu udělat ještě takový 10 bojů. Počítej mi toto. A do komentářů, kolik už mám bodů. Jo, ne bodů, ale je, jo, tak to. Ajajajajaj, musím rychle odto a dát jinýho super hrdinu. Třeba tady Iron Man. Co? Co sakra bylo? OK, ale jako toto mi nepřijde vůbec v bodě a Hulk tedy. Tak. No jinak já tedy vyběhnu, rozhodně dejte like a odběr. Rád budu mít 100 000 odběratelů, tak budu točit každý den, třeba Robloxáčkou, to vás baví, tedy tuhle Spider-Man 3, až bude taky bavit. A rozhodně se koukněte na to video, na ty filmy, 2, který jsem to chtěl, jeden je sám a druhý jo. Je tam fakt dobrý toto. Je to mega dobrý video, že se tam můžete kouknout, mluvím tam i já, i tačka, jak kdyby. V realitě to je kluk, jak kdyby jinak má ten holky, jak kdyby. A brand new football game is now out. Já nechci mít video, protože jako to vypadá hrozně, jak jste mohli vidět. Jestli jste to ještě neviděli, tak se koukněte, že to vypadá hrozně, jak kdyby ten skin jako, ale mně se líbí, takže tu přece nebudu konce dělat. Mně se mi líbí, to tak se mi líbí jako. No. Rád.
já tedy půjdu. Se kouknout na to. Tady je to super schopnost. Teď to viděla. Nemám. Takže já tedy půjdu vestík. Teďka chvíli je pauza, protože já piju kafe, ale vy to nemůžete vidět, ale kdyby. Dobrý. Ještě hodně, ještě. Tak, ještě se to kávu vypiju. Nam. A jdu to bojovat. No, nebo vy tedy, dámy a pánové, můžete dolů čaty pizzu, jo, toto je mega novinka. Včera jsem to dělal 2krát a dneska 3krát. Ráno, jak jsem nenatáčel, potom před chvílí a potom teďka, jak kdyby. Co je natočený a vy se můžeš kouknout. Uj, ty teraz. OK. Takže a já tedy odnesu tu poslední pizzu a ještě toto video nevypínej. A teďka si koupím tamto, půjde to. Už na to mám prachy, ne. Dejte like a odběr a zvoneček a pro dnešní video zase čau.